Ahoj, zdraví vás kapela Power 5 a chtěli bychom vás pozvat na letošní zimní Masters of Rock, který se koná 27.11. Moc se těšíme na to, že vám můžeme představit naše kompletní CDčko, které plánujeme v rámci festivalu celé přehrát. Doufáme, že i momentální restrikce vás neodradí od toho, abyste festival navštívili. Teď těšíme se na vás ve Zlíně a Power 5 vždycky live. A nezapomeňte, začátek je 12.30 ve cvičkách. Přijďte nás podpořit. Takže za tým, pro za tým, ahoj. Ne.